body a byly panem Miroslavem Vobořilem úplně bezplatně složeny pro tento konkrétní specifický koncept Cesta ke svobodě. Čeká nás tedy, dámy a pánové, světová premiéra Doteku svobody Miroslava Vobořila. Poté tu s námi ještě na poslední vystavy Dagmar Becková zůstává, a to v doprovodu akordeonisty Tomáše Benedikta Sršně. To je, dámy a pánové, program na následující minuty.